Olympijský pětiboj a další sportovní aktivity připravil Bolatický pedagogický sbor pro děti. Do školních prostor se museli sportovci schovat před nepřízní počasí. A i když nám počasí letos moc nepřeje, tak jsme se museli přemístit tady do místní haly a tělocvičny. Je to sice trošičku náročnější zvládnout takový nápor lidí, ale myslím si, že všichni si docela dost užijou. Zúčastnit se mohli nejen místní, ale každý, kdo zavítal do tělocvičny. Ani uzavřený prostor však neubral akci na návštěvnosti. Zatím v polovině závodu máme přihlášených kolem 100 účastníků, což je docela pěkný počet. Soutěží a boje o medaile se účastnili dokonce celé rodiny. Sportovní den děláme ve škole už řadu let a jsem moc rád, že základní a mateřská škola i letos i přes špatné počasí tento sportovní den udělala a připravila soutěže v obou tělocvičnách a musím říct, že když jsem se tam byl podívat já zhruba kolem 11. hodiny, tak tam bylo plno dětí s rodiči a to je vlastně i to, co chceme, že chceme přitáhnout ke sportování děti i rodiče a myslím si, že se nám to podařilo a musím poděkovat všem pedagogům i lidem z základní školy a mateřské školy, že fakt udělali hezkou akci. Jako každoročně je to připraveno bezvadně, škoda toho počasí, že nevyšlo a nebo že to nemůže to být venku, ale je to super. To je hodně krásné, super a pro děcka i rodiče dobrá zábava. No, celá rodina, respektive půlka rodiny, ta půlka rodiny je dneska doma a už nám vaří oběd. Já si myslím, že děti i rodiče si užijou a je to jenom ke prospěchu zdraví všech. Na konci dne obdrželi všichni soutěžící účastnické a vítězné diplomy. Vítězové pak dostali medaile. Z Bolatic Lenka Racko.